Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Už podle toho prostředí vidět, že to nebude úplně normální, ale co bude normální, že si zahrajem Among Us. Ale zahrajem, protože jsem tady s mým kámošem, Pavkaníkem. Počkej, já ti tady vlastně nemůžu ukázat, sorry. No, tady jsme tady nádherně na stromě. Tak, na pohodu. Budu tady vycházet možná hodně videí, ale opravdu hodně. Jsme na stromě, ale protože tady není moc lidí a je to docela dobrý. Jako. No já už asi nebudu okecávat, my oba zapneme Among Us a zahrajeme si, protože dneska budeme hrát na druhé mapě, co je v Among Us a to je Mira HQ. Těším se na to docela. HQ. No. No dobrý, no to je jedno, no jdem na to prostě, čau. Takže já už jsem tady v Among Us, takový menší. Fakt. Jo, to je fakt podstatná informace, fakt jsme ji potřeboval vědět. No to je jedno, ale když tady dám Find Game, tak tady přepneme samozřejmě na Miru HQ. A budeme hrát na té úplně skvělý mapě. No jako ne, že by byla nějaká moje nejoblíbenější, ale mám jí rád, jako já mám rád asi úplně všechny mapy, jo, ale je to fakt moje oblíbená mapa. Budeme si říkat, že jsme impostor nebo ne? Budeme si to říkat nebo ne? Asi nevím. Jo, hele, asi si to jako řeknem, protože já do toho stejně vidím. No a jestli je blbost to jako skrývat, takže jakoby. Takže jakoby to, ale já už to nebudu kacovat, já už se tam přepojím. Tady to mohlo být docela dobrý. Povím si tady opíše kód. Kde? Jo, tady. No, on nedokáže najít kód lidi, takže vidíte, s kým tady dneska hraju. Jo, musíš přidat. QRG. Okay. Jediný omezení, který máme, tak že nemůžeme mít free chat, protože tady pan náš milovaný Pavkaník tak nemůže. Já nemám můj černý skin. No, tak je to lívlo. Je to kiklo taky. Jak to? Ono se to zavřelo. Nevadí. Chyby se stávají. To by třeba ne, ale... To by se zdivil, kolik chyb se mi stalo. No to je jedno. Jo, proč jsem světle růžový. Jestli uslyšíte takový tak mi spadl mobil. Uka. Ze stromu. O a F. To nestíháš. O a F. Jsi tam? Jo. Jo, hezké. Tak počkej, já budu mít tady tu barvu, ta je prostě stylová. Růžovou si dáme. A tak já budu oranžovej. Ne. Chci bral oranžovou. Co to? Jo. To myslím, když tak, jo, tak si neuviděj. Já však to není vidět, jak jo. A jo, vlastně. Když tak ukáž můj skin, jsem takový růžový týpek. Já jsem světle růžový. Který má na sobě, já jsem světle růžový. Ne, já jsem světle růžový. Já jsem světle. To je jedno. Takže, oba jsme crewmati. Fukej, tady to jsem já. A ty jsi červený. Ne, oba jsme normální crewmati, ale výhoda, co má tady na té mapě imposter. Stůj. Ne, já jdu. Výhoda, co má tady na té mapě imposter je, že ona se tady dá ventovat skoro úplně po celé mapě. Jo, červený. Hele, tak červený to není, on teďka se skenoval. Tak to musel někdo na spawnu. Tak rychle. Červený to není. Je to na spawnu, podle mě někdo. A na spawnu byl tady ten červený to není a já bych tam to tady napsal. Tam byl na tom spawnu, jsem ho viděl, když jsem odcházel. Jo, prý to byl stealth report, takže budeme hlasovat pro toho černýho. Už se jaký tady ten. To je jaké. To je us. Prý je to zelený. Plně je to ten Batman. Prý je to zelený. Kolik jich tam je? Já ne, ale prý je to zelený. Kolik je impostrů ve hře? Impostrů, a myslím, že nevím. Ale prý je to ten zelený, já hlasuju pro zelenýho. Tak jeden pro zelenýho. Ty světle, ne? Jo. Dobře. To byl růžový, ale jak on tady říkám, že dostala zima. Ty jo, jako lidi... To nebylo dobré nápad. Ne, jestli to byl dobrý nápad, tady to video bude tak jako, vidím to tak na jednu hru, jako na dvě, no. Ale to se neví, jak jsme tady. Počkej, ukáž je to. Jo, hej, ale ty lidi já ty lidi miluju v tomto. Tam jsou. Kde jsi? Tady jsi, čau, to jsem já ten růžový týpek. Já jdu se. Jsem Titanic Kant, nebo jak se jmenuje. Já jdu dělat elektriku. No tady rovnou, počkej, tady quest. Hej, jdeme to opravit. Já hned tady udělám jeden quest, Dane, jo? Budeme hodit task. Prostě vidíte, že on není úplně zkušený hráč Among Us, takže...
Kámo, ty nejsou moc lepší, tak co říkáš? Co, já už to mám jedno video. Ty ne. Tady je ten, hnědej nebo kdo? Hnědej? Jo, Nebo a ne byl tady vedle já? něho i žlutý, myslím, že ležel. Ne, tak ten červený vedle něho ležel. To byly dva na jednom místě. Double kill? Jo, ale jak to by musel na? I Jo, dva, možná oni chtěl si myslí, že to self-reportu, že to seš ty. No, Ne, nepiš no, ono to je divný pak. Where? Kde to bylo? Já nevím, kde to počkej, bylo. je to mezi, hned vlastně mezi kafeterií, když vyjdete nahoru. On s tím pavkaním fakt hodně umí, takže ono já mu to... Děkuji. Já se jako já to... Musíš dát location a tady dát body it was a then teď nevím, kde to bylo. Kafeteria dej. Kafeterie, já nevím, kde je kafeterie tady. Kafeterie. Já vůbec nevím, pro koho mám hlasovat. I po toho Batmana. Já na to kašlu, já nebudu hlasovat Já pro dám nikoho. Batmanovi, protože on mi furt přijde nějaký podezřelý, on tam furt se míhá na tom spawnu a nikam neběhá. To je pravda, no, je takový divný, jako. Ale oni tam byli dva na jednom místě doslova. Tak to byl double kill a takže oni šli dva Nebyl u sebe. Ne, jo, nikdo se nevybral, aha. Počkej, on je automaty, tak počkej, tady je nejlepší quest třeba, co existuje. Co to je? Co to je za kód? To říkám. Nebo já myslím, že si můžeš vybrat C2. Je zima, jak Čeká tam C2. je zima. To jaká jsem usatej to. Vypadá to jako Danem Sprite. je zima. Hele, týpek. Je hrozná Ze mnou zima. týpek, ze mnou Počkej, týpek. kolika si můžu říct? Já si můžu říct hodně? Ze mnou týpek, Dana. Fakt? Je to ten, který tak běžel dolů, počkej, to běžel dolů a je to on. Kdo to byl? To byl podle mě ten, jo, tak to nebyl Batman. Byl to podle mě ten, běžel dolů, měl tmavší skin, než to bude ten s tím tvrdým i na začátku, nebo ten KD. Tak já mu to dám, tak já řeknu, že to byl on, já řeknu, že to byl Ten na on. to tvrdý i? Jo. Jo, on se ptá i kde, on píše, že ten KD je imposter, takže to možná fakt je ten KD, nepiš to. Možná to je fakt ten KD. Tak kde, jo. Jo. Tak to ho dáme. Jo, já jdu pro něj. Jo, píši to i ty. Jo, a ty tak si byl- lidi Já jdeme si- pro něj. Ale každopádně, kdybyste chtěli víc videí ze stromů a víc videí tady s pavkaníkem, Ze stromu! no takže jo, víc videí tady s pavkaníkem, tak určitě napište do komentářů. I kdybyste chtěli, kdybyste chtěli, on mě tady furt otravuje, kdybyste chtěli stream, až začnu streamovat třeba na Kiku, tak napište. A Byl to on ten akl. byl to fakt on? Kdy? Ne akl. Kdo to byl, teď uvidíme, kdo byl. Hej, oni to furt ale dávají samý sabotáže. To je hrozný. Oni to chtějí odlákat a pak někde chtějí zabít, je to jasný. Tak to on udělal taky podle mě. Ne, Sakra, kámo, jsem tady 208, ne 208, 27, tady to je hrozný. Je extrémní zima. 8, 3, Jo, čau, 1, Dané, ty jsi tady, 9, 4. Čau. Je to ten mě zabil. Já vím, jaký to je. Je to ten, na to tvrdí I, je to fakt on mě teď zabil. Aha. Jo. Napiš, že zabil mě, protože jsi to viděl přímo vedle tvých nohou. Jsi zhebnul, vedle tvých nohou. On píše, že to je já. On píše, že jsi ten. To není pravda. Není no. Kámo, proč to na tebe říká? No jasně, že Kámo, jo. tady je zmak, něco. Počkat. Vyhodí Já ho? napíšu, ať vote. Kámo, prosím, ať ho vyhodí. Jo, doufám, že ho vyhodí, protože jestli ten červený pro něj nebude hlasovat, tak jsme prohráli. A on teďka jednoho zabije a prohráli Je to jsme. 1-1-1. Musíme utéct, protože on jednoho zabije a Musíte dát vyhrál. rovnou emergency meeting, musíte hned dát. Jo. Meeting. Vyhýbej se mu. Běžel nahoru a vy jste tady oba. On odběhl. On Jedna. běhl někam nahoru. Běž tam. Ne, ono to nejde. Jak to? Jo. Jak to? Bohužel, on mě zabil. Ne. A hele, dáme ještě jednu hru, Legend? protože, jo, dáme ještě jednu hru a pak asi už ukončíme video, protože mě je extrémní zima. Můžeme dát 3 hry, bych takový dal. Ne, 2 stačí, v minulém videu byly taky 2, že jo, lidi. Fakt? Jo. Aha.
Ty nekoukáš na moje Já videa? jsem koukal, ale já se nemůžu vzpomenout. A máš odběr, když koukáš na moje videa? Ano, mám odběr na tabletu, na mobilu i na mých 2 dalších účtech. Slyšíte ho, jo? Takže tady to přesně byste měli udělat taky. Takže teď hnedka běžte dolů pod video a dejte odběr a dejte like. Kamo, Jestli chcete víc videí z Among Us. a dej hru jako. To je deal. Kam já si jako dobu. Ještě zelenou barvu, zelená. Však ty růže vypadáš hrozně dobře. Tak já se nechám růžový kalhoty. Pokud tady trošičku experimentuje. Ale to vypadá reálně dobře. To reálně vypadá dobře. Snad nás to nikdo neuslyší, protože jako já nevím, jestli je úplně normální natáčet prostě YouTube, videa na YouTube na stromě. Jako Jestli si myslíš, že je to normální, dejte like. Ale i když si myslíš, že to není normální, tak dejte like. tak těch lajků dejte třeba 5, jo? Takže až budete zakládat 5 Tak napište do účtů. komentářů, nejste normální nebo ne. Jo. Jestli to není normální, tak těch lajků dejte 5, jestli je to normální, tak stačí 1. A jestli nedáte Za jeden žádné, budeme rádi. jestli nedáte žádné, Za jeden tak- budeme rádi. jo. A pokud nedáte odběr, tak vás zapiju. Ne, kámo, ne, to není pravda. Dejte odběr, to se snažil tady paní říct. Ale ty lidi. Ne. Až budu na tom streamu Imposter, tak vy to nedáte. Ale oni třeba odběr nedají a on stream nebudeš, jo. Já jsem zase crewmate a on taky. Jo, dobrý, oni tady jsou jenom klasický role. Mimochodem další video tak budeme hrát na Polusu, což je taky, to je úplně třeba hrozně dobrá mapa třeba. Jo, to je to. A to lidi vůbec neznám. To je taková planeta, to je taková hrozně dobrá mapa. Mám ji docela rád, jako, protože není jako nějaká extra velká, ale zase jako je na ní docela sranda. Tuhle nebo tu tam tu? Já mám rád všechny. Já už jsem to říkal. Ten žlutý mi přijde divnej, ale ne, on šel teďka na to, aspoň ne. What? Já jsem chtěl říct, že mě někdo zabil. A že mi dvou jasný, že když tam je tady to, tak buď někdo někoho zabil, nebo si dal jako že mě zabil, nebo dal se emergency meeting. Nebo jako, že se našlo tělo. Nevím, kde byl. RIP. A oni, víte co, prostě oni se tady ptají, kde bylo tělo, kde to a prej. To je nějaký ten, co má ten... Ne, to je někdo, kdo má ten ruský název, že prej to je on. Tak možná to je fakt on. A počkej, tak to je blbost. Šut sociál. Tak ho budeme hlasovat, pojďme vyhlasovat. Jo, tak třeba musíme zkoušet. Počkej, jaký to je ten modrý? On se tam možná i do shape Jaký to je ten modrý, viď? Jo. Chci tě hlasovat, omluvám pro tebe. Já nemůžu, kam mi to zahlasoval random? Mi to dal tady na toho týpka. Vy jste prohlasovali úplně všichni. Kam tak to musíš přiblížit, aby to lidi viděli. Jo, nebyl, ale on to nebyl. OK, takže někdo je tady sus. Protože někdo chtěl očividně vyhlasovat a já jsem teďka třeba... Ten první, to byl taky ten druhý, jak se pro něj hlasoval omylem já. Jo, možná ty jsi to udělal dobře, ale... Tak co čtu? Jo, víte co, vy si tady opravujete ty a já si tady prostě objednávám. Tam ale tady je zima jak něco. Je čau, ne, já jdu tady dělat Tak byste si totiž zapomněli samozřejmě bundyš, jo. No protože... já jsem si nezapomněl, já jsem si ani nebral, protože jsem řekl, že budeme nic na stranu natáčet. Protože jsme youtubeři a youtuberům to není... dělají v extrémních podmínkách, za to byste měli dát like a odběr. To je aspoň normální, že brání. Bude nejlepší člověk na to, aby u každý věty řekl, ať dáte like a odběr. Takže víte, co byste měli udělat? Dát like a odběr. A můj zase už někoho ale sledovali. víte co? No. Měli byste dát like a odběr. Přišla mi zpráva. Koho? Od nikoho, přišla mi zpráva z Twitche, někdo asi streamuje. Můžeš dát tu ruku dolů. To si extrém, jak kdybych... Ne. Kdyby jsi dělal ha a úplně zvedal ruku. Německo a něco, tak já jsem se víte. smál, kámo. Jakože se smál, ale počkej, pozor. Aby se mám sletil, jak se flákl. Já jsem se dotknul a máme spadnu. Máme to prej skipnout. Tak víte co, já nebudu hlasovat pro nikoho. Protože mě si pak stalo tak... tak hlasuju pro tohohle gay, toho. Ne, skipli jsme to, Pavkaníku. My si má úplně hrozně. My si má úplně neskutečným způsobem.
vyzývá úplně neskutečným způsobem lidi. Já, ale oni tady na té mapě furt něco vyhazujou. To se mi prostě ještě nikdy nestalo snad. Tady je karta, já už jsem našel nějaký kód vytkot. Já vím, já to píšu taky teďka. 230, ne, 838. 200. Já se totiž vůbec netrefu. Já jsem to omylce vymazal. Mám toho dobrý. Tam to je znamená. Ty ten na nikoho hrozně slyšel. Hej, tady to prostě. To ne, protože to nebyl ten, jak jsme pro něj, ne, tak ten druhý to byl. Hej, tak až bude někdy prostě ten, Je až to prostě podle bude, mě ten. až bude někdy víkend, tak ono, my si sem pak sedneme třeba po 7 hodině večer Ne. a budeme tady prostě za tmy. Ale jako, nesmíš foukat. dáme si bundy a budeme Létě. tady za tmy a bude to tady hrozně hustý. To jako o půlnoci tady být nechci, ale... To je podle mě on. Ten, takový ten světle bílej, nebo jak tam říct. Jak teď hlasoval poslední. Píšeš nějaký Jdeme ty, a on to prej jako to, ale... To je prý ten světle Podle mě to je spíš ten zelený, on se chová hrozně divně. Já jsem nezelený. Ne, ale tmavě zelený. Tak jdem za něj, Jdu na něj, oni na něj půjdou všichni, podle mě. Jestli No. koukají, jestli čtou, Dana. jestli umí číst. Hej, ale tak tady to, co je tady to za hru? Co je tohle za hru? A taktika je to on? Je. Jo! Hej, tady to jsou prostě, to je tady ta komunita těch lidí, prostě, co hrajete. Tak teď, Hej, oni to zase vyhodili. a proč je ten emergency, mě to už to sere. Kamo, Co on tady dělá? počkej, ne, já se dám na málo trojek. Ne, zase jsem to udělal Ty máš blbě. ve škole trojky. Ty máš málo trojek? Ne, jakože jsem tady napsal málo trojek. Nic takového jsem nikdy neřekl. Ale... Hej, ty seš chtěl. Hej, lidi, napište Pavkaník je divnej do komentářů. A já vám dám srdíčko třeba. Jestli napíšete do mých komentářů, že Dan je divnej, tak vám dám srdíčko a dám vám odběr zpátky na můj kanál Pavkaník. No, ale kámo. Hele, jestli chcete víc kontentu a jestli chcete To je ten růžový. Jestli chcete nadávat pořádně na Pavkaníka, tak přijďte na Discord a tam můžete pomluvat úplně nejhorším, Hej, ne. tím největším způsobem. Ne. Můžeš, Pavle, tam... Sorry, můžeš tam prosím přijít sem? Je to hnědej. Jsi mě zabil. Takový hnědej. Dej emergency. Ne, já ti jdu nahlásit. Kde seš? Tady, Jako v tom tunelu? tady. Jako v tom tunelu seš? Jo, jsem tam dole. Dobrý. Za- Jak je ten hnědej? Jo, takový, počkej, já ti řeknu jeho jméno. Volá mi táta. Oh. No taky. Cože? Kde jsi? Jsem tady, ale už půjdu domů. Ale já jsem tady, tak tě můžu říct. Tak ještě chvilku. Je to tady ten? My jsme tady Tady na to kopci, moment. Jo. Jo, dobrý, tak už víme, kdo My to jsme je. tady na kopci úplně nahoře. Víme, kdo to je, takže to určitě Takže napíšeme. já už za chvilku půjdu už. Dej mi 5 minut. No tak já tady kouřím, tak přijď. Jo, tak čau. Ne, jsem houpaček, nebo klouzaček. Jak si prolízat? A budeme pro ně hlasovat. Tak čau. Tak jo, čau. Budeme pro ně hlasovat, takže Pavkaník to podle mě teďka vyhodí. Jde. Jo, jde. Já tady nechci úplně řvat. Ale já tvrdím, že ještě můžeme hlasovat. Já tady nechci úplně jako řvat, Já to mám pozádu mega. ale už zbývá jenom jeden a já nevím, kdo to je. Lidi, tak omlouvám se. Je to ten černej, on to je. On to se teďka zastavil. On se teďka zastavil a mačkal na to. Tak? Ne, ale ne, on to předtím se mnou opravoval. To vím, ne, on to není, on mě teďka zabil. Já teprve teď můžu hlasovat. Ne, on to jde teď opravovat. Tak Já teprve teď můžu hlasovat. Dobrý, černý to není, to vím. Ten je safe. Je hodně černý. Ne, No, teď je to jeden z nich a teď já nevím, kdo to je. A my víme, že my jsme v pohodě, že jo, protože on už by mě sundal. A hlavně Tam jsou že voting ends in 0 sekund. počkej. Kdo to je? Nevím, mám si, že jsme tady už jenom 3. Takhle lidi, omlouvám se, ale mě to očividně hrát nemůžu. No, takže Pavkaníka už to vyhodilo, stejně tady to video už končí. Kam tady už je zima? Může ptát, kde to bylo a ví stejně, že je to on. Tady je zima jako... Jak kokos. Kokos. Je to určitě on, když jsme tady 3 a on to by mě sundal.
Yes, no jasně, tak to je jasný. Takže jde, vyhráli jsme. Tak jo lidi, já se loučím a dejte like a odběr. No počkej, on píše, že to je on. Ej, ale kdyby to byl on, tak by to tělo bylo úplně někde jinde. Takže jde. Jestli to teda teďka ten černý tady kodu, jestli se teďka nemisklikne, tak jsme vyhráli. Takže jednu hru jsme aspoň vyhráli lidi, oceňte to lajkem, připojte se na Discord, sledujte mě na TikToku, na Instagramu, mě na YouTube, a mě na YouTube. No, poskáňka můžete na YouTube, jestli se vám bude chtít třeba. Určitě. A mě určitě dejte odběr, že jo, protože já aspoň točím Among Us. No, vyhráli jsme. Tak dobrý, já už to tady kvituju. Tak jo No, lidi. mějte se hezky, dejte like, odběr, připojte se na Discord, prostě vy už to znáte, jo. Pustíka. Mějte se hezky prostě a čau.